Kamenský, vy jste si dnes vytvořili spoustu šancí, ale dlouho se ta branka zdála jako začarovaná. Jak moc jste si oddechli, když tam konečně skončil balón? No tak já si myslím, že jsme celý poločas první byli lepším týmem, že jsme měli nebezpečnější situace. Samozřejmě bychom potřebovali dát gól, aby to z toho týmu spadlo a hrozně těžký zápas, protože se hraje vlastně jako o Evropu a kluci to v kabině cítili a dneska tam položili prostě život a opravdu celý zápas. I trenér soupeře Koza říká, že jsme byli lepším týmem, takže zasloužený vítězství. Hráli jste dnes také bez velkých opor, tak jste třeba o to radši, že se ukázalo, že i bez nich dokážete vyhrávat? Ano, tak to je otázka. My máme celkem vyrovnaný kádr, samozřejmě snažíme se tam dostat mladý kluky, což se dneska povedlo Michalem Beranem. On hrál velmi, velmi parádní utkání, takže jsme rádi, že vlastně jako i když jsme nechtěli, tak jsme ty mladý kluky tam dostali a je jenom dobře, že vlastně druhý poločas naskočil ještě Krikry. Takže jako to jsou kluci, kteří jsou z naší akademie a jsme jenom rádi, že to takhle probíhá. Vy jste s Baníkem hráli nedávno s trenérem Hovtychem na lavičce a to se vám ho nepodařilo porazit. S vámi teď ano, tak budete si ho třeba dobírat kvůli tomu? A tak to my se dobíráme pořád samýma, jako řeknu, špičkama, ale to je prostě fotbal. Minulý zápas my i Baník jsme byli vyrovnaným týmem, gól nepadl. Dneska si myslím, že jsme opravdu o ten gól, nebo respektive o dva byli lepší. Nakonec teda 2-1 z penalty poslední minutě, ale takový je fotbal a jsem rád za kluky, že jsme opravdu tam dneska položili život. Ještě se zeptám na zdravotní stav Baluci, jak vypadá před středou? To je otázka.